Ahoj, vítejte u dalšího dílu Endgameu. Tentokrát se podíváme na to, co se dá dělat ve hře Fallout 4, když ji v podstatě dohrajete. A že to netrvá úplně krátkou dobu. Ty jsi se na ten konec prokousal za kolik hodin? Já to nedokážu takhle úplně říct, protože samozřejmě tam je velký rozdíl, jestli budeš jenom následovat tu hlavní dějovou linii, nebo do toho budeš ještě plnit nějaký vedlejší questy. Desítky hodin. Určitě jsou to desítky hodin. Jak asi vidíte, je tady se mnou recenzent hry Pavel Makal, který, to je taková pražáčtina, se omlouvám, který svolil se do hry vrátit a ukázat nám se tedy, co dělat, když se třeba dohraje ta základní příběhová linie. My jsme se o tom povídali, měl jsi tam nějaký nápady, co nám ukážeš jako první? Tak napřed se můžeme podívat na tu naší vesničku, která se dá nějakým způsobem zvelebit a přilákat do ní víc lidí. Těch vesnic jako takových je ve hře víc, ale já jsem upřímně za dobu hraní se těm ostatním moc nevěnoval. Jediná, která mě nějakým způsobem víc zajímala, byla ta první, do které se vlastně hlavní hrdina vrací jako do svého domova, který znal ještě před tím, než dopadly bomby a jasně, stala se veškerá to jsme viděli v tom intru, že jo? Přesně tak. Tak teď už to nevypadá tak hezky jako v tom intro. Teď už to nevypadá tak hezky, nicméně, tady si můžeš všimnout, že jsem vysadil mrkev. Skutku. která je bráněna tady několika dělovými věžmi a tady se nám flákají nějací vesničané, kteří si asi všimli, že jsem tady teď chvíli nebyl, tak se jenom opírají o motyky, prostě jako běžně. Ale chodí ti tam nějaký rabiti nebo rad králíci, kteří by žrali tu mrkev? Nebo? Bohužel ne, tady u toho funguje takový systém, já se nás teďka přepnu do stavěcího režimu. A tady nahoře si můžeš všimnout toho, jaký statistiky má ta naše vesnička. Že tam máme 17 lidí, jídla nějakých 60 jednotek, víceméně všechno máme v zelených číslech. Lidi jsou docela šťastní, velikost už je poměrně velká. Musím říct, že já nejsem úplně estét, co se dělá těch věcí týče. Takže jsem nějak moc nedbal na to, aby ta vesnice vypadala hezky, spíš jsem to chtěl mít všechno tak nějak při ruce. Takže jsi takový zastánce funkcionalismu. Přesně tak, říct, přesně no. Tak. Takže hned tady naproti mého, to už snad ani není záhon, spíš taková jako plantáž. Vidím, že ano, poslal jsem Černocha pracovat, já si myslím, že tohle si zaslouží malou kritiku možná jako od studentů humanitních věd. To je multikulturní plantáž, protože vedle Černocha tady pracují i Asiaté. Jo, jasně, výborně. Teď jsem to jako opravil. A myslím, že bychom tady našli jednoho gůla. Ano, tady je. Krásný. Takže myslím si, že s tím nemůže nikdo mít žádný problém. Čemu to je, že tam pěstují mrkev? No tak, aby to jídlo jakoby vznikalo, tak tam k němu musíš přiřadit ty pracovníky, kteří se o něj budou starat. Jo. Zrovna se nám tady ovšem spustila radioaktivní bouře. Což aby nám nezmutovala mrkev. Si myslím, že ta mrkev už ani víc zmutovat nemůže, protože když si potom člověk prohlídne v menu, tak nevypadá jako nic, co by jsme my civilizovaní lidé chtěli jíst. Ale no, tak pro ty pěstovače tady je to dobrý. Ty jsi tady týzoval už nějaký to stavitelský menu. Jak to vypadá? Co s ním můžeš dělat? Tak, stavitelský menu vypadá v zásadě takhle. Tady dole máme několik kategorií, které začínají na nějakých hrubých stavbách. Jo, jakože si tam klidně můžeš postavit už ten dům. Můžu si postavit prakticky spíš stěny. Jo. A z nich potom vybudovat ty jednotlivý. Já se přiznám, znovu opakuji, nejsem estét. Takže jediná větší stavba, která se mi podařila, k té se teďka tady dostaneme. Doufám, že to je nějaká velká stavba. Nějaké velké obydlí. Ano, je to tady můj moje mansion. Ano, nazval bych to možná bunkr, ale ne, třeba, to třeba ne, ten vchod neodpovídá tomu, jak těm schodům. No, mně se právě ty dveře nepodařilo prostě nasměrovat tak, aby. Takže, ale to je jedno, prostě funguje to, tak proč to měnit. Tady si můžeš povšimnout koupelny. Chápu, je třeba tam mít trochu jako soukromí. Přesně tak, ano. Hele, jak vypadá tohle stavění? Já jsem trochu zmlsaný třeba z The Sims. No, tak pokud jsi zmlsaný z The Sims, tak si myslím, že tady ta hra ti nemá
moc co nabídnout, co se týče nějaký jako aspoň na konzolích uživatelský přátelskosti, protože postavit... Ukaž mi třeba, jak dekoruješ něco. Dobře. Já se znovu teda přepnu do toho stavěcího menu. A tady v minulosti stál normální barák, tak jako jsou tyhle ty, který jsem zlikvidoval a zbyly po něm v podstatě jenom základy, na který jsem postavil tyhle ty holý stěny, kterých je tam na výběr z několika variant materiálů, můžou být dřevěn nebo plechový a tak dále. Pak je tady na výběr nábytek, takže několik druhů postelí, který si tady takhle můžeš stavět. Tak to není daleko do té vany. No právě, takže já jsem si ji dal sem, abych tady mohl se svojí věrnou souputnicí Piper trávit radioaktivní bouře a podobné veselosti. Dál si to tady potom můžeš vybavit třeba nějakýma pěknýma skříněma. Jak je natáčíš? Jak to všechno řešíš přes... Řešíš to všechno vlastně přes analogové páčky a potom R2, L2 natáčíš tu samotnou věc. Musím říct, že tahle ta činnost pro mě ve Falloutu nebyla vůbec nic, čím bych se chtěl nějakým způsobem víc zabývat. Prostě za celou dobu hraní jsem se tomu vyhýbal, prostě mě to nezajímalo a prakticky právě až po dohrání, kdy jsem už měl vlastně všechno to zásadnější za sebou, jak jsem si říkal, no tak když už to v té hře je, tak to aspoň zkusím a postavím si teda ten svůj jako vysněnej domek. A na internet se vždycky objeví nějaký videa, že si lidi tam třeba postavili tu Kolumbii z Bioshock Infinite, ne? Že prostě do toho fakt věnovali spoustu času a úsilí a postavili tam docela úžasné věci. No, ale právě... Čemu to je? No, tak určitě je to spíš pro jejich dobrý pocit. Aha. A zároveň je to jeden z platných a určitě jako zajímavých způsobů, jak vyplnit právě ten endgame, když tě ten Fallout ještě jako nepřestal bavit po těch x hodinách, který se věnoval obecně questování a zabíjení monster a tak dále. Nacházíš někde, promiň, že tě ještě přerušu, nacházíš někde recepty k těm věcem nebo něco? Ne. Jak si odemykáš širší katalog? Širší katalog si neodmykáš. Ty máš ten katalog dostupný vlastně jako od začátku v téhle podobě. Jasně. Ale záleží spíš na tom, kolik máš stavebního materiálu, který musíš různě schánět. Samozřejmě na dřevěnou strukturu toho nepotřebuješ moc, hlavně dřevo a ocel a zrovna tyhle ty materiály se válí všude možně, prostě jsou to jedny z těch nejmíň jako neobvyklých. Ty náročnějc sehnatelné materiály, jako jsou ku podivu třeba šroubky nebo lepidlo a podobné věci, tak ty se využívají spíš pro crafting zbraní a vybavení a pro ty už je samozřejmě nutnější jako pátrat trochu hloubš. Dobře. Tak, kromě tohoto baráku, který v podstatě neplní žádnou extrémně důležitou funkci, je tady jenom tak, abych jako se někde cítil doma ve hře, tak hráči Falloutu možná ví, že jeden z takových, bych to řekl, osvědčených způsobů, jak v této hře získávat peníze, je výroba pitné vody. A to si můžeme ukázat tady u mojí vodní jako čističky odpadních vod. Pěkné. Tady jsem využil každou volnou, jako, abych tady jako, co nejvíc mohl dostat mohl nějakou vodu. Přesně tak. Ona je totiž radioaktivní, to vím i já, který to nehraje. Který to nehrál, tak to je... Tak, co to všechno máš, jak to funguje? Takže tohle je jedna z věcí zase, který ve Falloutu v tom craftingu nebo obecně v tom starání se o ty městečka základny fungují. Tak tyhle ty věci, což je velká industriální čistička na vodu, už potřebují elektrickou energii. Což znamená, že ty si tady zároveň musíš postavit generátor. Tohle je jeho střední varianta, tadyhle jsou malý generátory, možná, že bychom tady našli nějaký velký. Tohle to je velký. A tady pak máme ještě vzdušný. Jasně. Vidím, že nefouká zrovna. No, nevím, co to, ale každopádně produkuje jenom 3 energetické jednotky, takže nic moc. No a k těm potom pomocí kabelů nebo drátů připojíš ty samotné
věci, ať už jsou to ty čističky, nebo třeba obranné mechanismy, který se potom ještě ukážeme. No a potom každý za určitou časovou jednotku se ti v místním tvým jako skladišti objeví určitý počet lahví s pitnou vodou, který fungují jako docela dobrý platidlo a během několika várek, který takhle jako protočíš, se ti podaří naschromáždit docela dost peněz. Že já se musím přiznat, že vzhledem k tomu, že jsem většinou jako v těchto hrách taky jako sběratel, je mi líto prodávat věci, které mají nějakou cenu, protože jako si je radši někde uschovávám a dělám si z nich jako sbírku, tak jsem měl docela problém s penězma. Prostě neměl jsem pocit, že bych jich nacházel tolik, abych si mohl koupit všechno, po čem jako toužím. A zase jsem se jako nechtěl uchylovat ke krádežím, protože... To je morálně špatné. To je morálně špatné. Já jako tam zabíjím ty lidi a takhle, ale krást, to se mi hnusí. Tak to chápu. Takže tohle to pro mě byl docela dobrý způsob, jak získat nějaký ty peníze. A zároveň vedle té pitné vody se v tom inventáři objevuje i třeba ta zmíněná zmutovaná mrkev a podobně. A tam jsi viděl, že máš teda nějaký ještě nějaký cizince, co ti sedí v... Na těch obchůdcích, na to se teďka můžeme podívat, víc se o to nestaráš, ty obchůdky se dají upgradeovat, mají tuším 3 stupně toho upgradeu, s tím, že tam narůstá jak nabídka, tak i vlastně počet peněz, který oni mají, se kterými můžou jako disponovat, čili jim můžeš prodat víc těch svých věcí a víc toho utržit, což se samozřejmě vyplatí. Tady máme hospodu. Dobře, tak je to bar. Vidím, že nemá úplně mnoho jako zákazníků, protože nemá ani mnoho jako nabídky. Bohužel, ale možná je to dan tím, že je to Ir evidentně, takže všechno pije sám. Tak, tady je potom army shop. Ano, to je takové české slovo. Tak, tady je sámoška. Jak vidíš, tak jako nikdo nemá nic, prostě, ale všichni mají aspoň... Všechno někde u sebe v kabátu asi. Nebo... Tak tenhle to ještě má mimochodem, tohle to je taková vtipná věc, já nevím, jestli si, Vojto, vzpomeneš, na začátek hry, ukazovali to určitě, možná si to viděl i na prezentaci Falloutu na té první, kde úplně na začátku hry přijde do toho domu obchodní zástupce firmy Valtek a chce po tobě, aby si jim vyplnil formulář a že má pro tebe místo v tom Valtu. Tak to je on po 200 letech, protože on se do toho Valtu nedostane, ale i tak přežije venku. Ku podivu jeho svrchník a klobouk jsou pořád poměrně zářivě čisté, takže asi používá ten správný prací prostředek. No a... Jak vidíme, tak že toho prodává má i chrastítko. Prodává třeba i formu na bábovku. Skvělý. Tak. Hele, takže pokud mě třeba nebaví zrovna stavba a starost o své obydlí a nějakou svou vesnici, co dalšího můžu dělat ve Falloutu? Tak další neméně zábavná část je crafting a customizace zbraní, kterých je tady požehnaně, a ta customizace samotná je jedna z věcí, které se mi líbí nejvíc, že ten systém je docela jako robustní, můžeš si tam opravdu jako můžeš se vyřádit a tohle je ono. Takže tohle je třeba můj oblíbený laserový rotační kulomet. Final Judgment, to hovoří samo o sobě. Tak a teď ho můžeme modifikovat. Tadyhle to jsou 4 kategorie, které na ně můžeme změnit. A tady jsou varianty pro každou tu kategorii, které vylepšou různý jako její aspekty. Jasně. Což znamená, že třeba já tady mám tenhle ten overcharge capacitor, což je poslední, která dává jako největší damage, ale tady ta, která je předposlední, tak ta třeba dodává, že ta oběť potom bude hořet, má lepší... Krása. No, prostě taková skvělá věc do radioaktivní pustiny. Máš nějaký tipy teda na nějaký zbraně? Vidím, že teda Final Judgment, to jsi vybral to jméno sám? Já si myslím, že zrovna tahle zbraň patří jeden z příběhových postav. Aha. Nechci to úplně vyzrazovat, ale je taky možné, že jsem se jí takhle pojmenoval sám. To už je to přece na nějakou dobu, co jsem jí získal, takže těžko říct.
Nicméně, abych teda byl úplně přesnej, já tuhle tu zbraň mám spíš tak jako na okrasu, protože moje postava se nespecifikuje na těžké zbraně, je to spíš jako sniper. Mm-hmm. Takže... Vidím, že máš několik sniper rovnou. Několik, přesně tak. Tohle je plazmová puška. Je docela fajn, že ty zbraně si zároveň i mění ten vizuál. Mm-hmm. Že prostě vypadají po každý jinak, můžeš na ně nacpat různý takovýhle parádní věci. A zajímavý je i to, že tam vlastně není rozdíl mezi tím, jestli je to puška nebo pistole. Ty z pistole uděláš pušku jednoduše tak, že jí dáš puškový, jako puškovou pažbu, ale když jí dám teďka standard grip, tak je z ní najednou pistole prostě. Přišel jsi na nějaký užitečný kombinace nějakých částeček? Já si myslím, že tam spíš záleží na tom, jak každý, jak komu vyhovuje, jaký styl boje. Prostě vybereš si určitě jako z mnoha variant, třeba konkrétně u té plazmové pušky je buď možnost udělat z ní něco jako snajperku, že bude pálit sice jako míň rychle, spíš pomalej, ale za to přesně, anebo že to bude opravdu rychlopalná, která ale zase nebude mít takovou přesnost a bude spíš účinnější na blízko. Dá se z ní opravdu udělat i snajperka, přiděláš na ní takovýhle nějaký zaměřováč a radost je hotová. Tady máme. Někde bych tady mohl mít možná, tohle je jedna z mých oblíbených zbraní, taky na... To srdíčko v ní to ukazuje. No. To jsou ukazatele na rychlé používání v inventáři. Tak, a ještě když jsme tady, tak bychom se mohli podívat na moji sbírku energozbrojí, protože oproti očekávání a toho, čeho jsem se bál, tak v té hře není jenom jedna, je jich naštěstí víc druhů. A ty druhy jsou navíc mezi sebou, nebo v podstatě každý ten druh se ještě dá upgradeovat. Takže tadyhle to je moje největší pícha, to je nejpokročilejší Power Armor, který tam je, takzvaný Pavel Armor. Pavel Armor, a... je nabarvený na zeleno, protože i ty barvy, které na ně aplikuješ, potom přidávají nějaký bonusy do statistik. Mm-hmm. Můžeme se tady na to podívat. Asi plus stealth nějaký, ne? Nebo schováš se. Já mám pocit, že tenhle ten military nátěr přidává do síly, jo. Což jako nedává moc smysl, ale dejme tomu. Každopádně, teď se můžeme tady tak jako proběhnout. Já jsem na tohle brnění nacpal ještě jetpack. Že nejen proběhnout. Ale můžeme se i proletět. Krása. Kde máš nějakou... Jo, aha. Bohužel to nevydrží moc dlouho, je to spíš na takové poskakování, ale kolikrát to člověku jako umí docela zjednodušit pohyb, protože BTSD RPGčka jsou známá tím, že pohyby do kopců jsou někdy takový jako, že nevíš, kde to jde a kde to nejde, takže tady můžeme třeba takhle se na všechno podívat z větší perspektivy a podobně. Vach, abys pod tebou nespadl ten dům. Ne, to je bytelná americká stavba. Jasně, vydrží i atomový výbuch. Vydrží atomový výbuch. Tak, tady potom ještě mám zabezpečení té vesničky, což jsou právě kulometn, laserový nebo raketometn věže. Ty základní varianty fungují sami o sobě, ty pokročilejší pak zase potřebují generátor k tomu, aby fungovaly. Jenom promiň, že se vracím k těm Pavlozbrojím. Tak se tam k nima ještě. Jsou to věci, které nacházíš někde, nebo si je musíš postavit? Částečně je nacházíš, nebo takhle. Ta energozbroj se skládá z několika částí, což si teďka ukážeme, respektive je to velice jednoduchý. Skládá se z přilby, torza a rukavic a zároveň nohavic. Tak a každou z těch částí si můžeš nabarvit jinak, upgradeovat jinak, dát do nich nějaký jako jiný vlastnosti. Nicméně nacházíš je teda různě po světě, ale vyrobit jako taková se tuším nedá. Mm-hmm. Jako, nenašel jsem, myslím, nikde blueprint, nebo nevybavuju si to, ale všechny tyhle sty jsem prostě našel a postupně je používal, dokud jsem jako nedostal lepší. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy jsem narazil na tuhletu, která je
X01 Mark 6. Já jsem ji našel na Mark 1 a postupně jsem každou tu část její upgradeoval, dokud nebyla na Mark 6, což je ten totální jako top level. Takže Pavel Armor. Tak jo, tak to jsme měli nějaký zbraně, nějaký zbroje, stavění a sázení mrkví. Co dál? No, řekni mi, kde je těch 100 hodin? Tak těch 100 hodin je samozřejmě hlavně v questování. Svět Falloutu 4 není úplně největší, sám si se mu smál, že se dá proběhnout. Stále se mu směješ. Ale na druhou stranu, i přes všechny výhrady, které k němu mám, stran příběhu, stran atmosféry a obecně takového nějakého feelingu, který ta hra na mě jako za těch x desítek hodin vyslala, tak pořád je tam jako co nacházet. Jo? Ta mapa, byť není velká, tak snad na každém rohu se něco děje, je tam jako spoustu z míst má svůj vlastní příběh, na který narazíš úplně náhodou při procházce radioaktivní pustinou. Moje nejoblíbenější místo, který ale zároveň jako neskýtá úplně moc překvapení, ale je to přesně to místo, který jsem si na Falloutu vždycky jako přál a aspoň jsem ho dostal a vezmu si teda na sebe Pavel Armor, aby jsme se tam mohli dojít podívat. Je tady úplně dole. Jmenuje se to Glowing Sea. A je to místo, na který podle příběhu pravděpodobně dopadla jedna z nejsilnějších jaderných bomb v té oblasti, takže ji opravdu změnila v takovou tu jako depresivní pustinu, kde je permanentní radioaktivní bouře a kam se bez toho ochranného obleku vůbec jako nepodíváš. To já vím, jako že krásný místo jako na procházku. Přesně tak, já vím, že se směješ se pojmu radioaktivní bouře, já taky nechápu, co tím jako tvůrci mysleli, ale kdo ví, prostě. To je bouře, která je radioaktivní, samozřejmě, ano. Tak je to ví každý malý dítě. Ale na konzole ještě mody nepřišly? Na konzole mody nepřišly a to je zrovna jedna z věcí, kterou je dobře, že mi připomínáš. Mě to docela štve, protože když Bethesda Fallout oznamovala, tak já jsem samozřejmě asi nečekal, že ty mody budou hned, stejně jako byly u PC verze. Říkali nějak jako začátek příštího roku, což je nějak teď ne. No, ale zatím tak nějak ticho po pěšině, nic moc jsem ještě nezaregistroval. A upřímně ty mody by byly teď už jediná možnost, jak bych se k Falloutu ještě vrátil. Protože já byť nejsem úplně nějaký lovec achievementů a trofejí, tak i ten jeden průchod hrou mi v podstatě odemknul nějakých 80% všeho. Asi bych si těch zbylých 20 dokázal představit ještě odemknout, protože už to není tolik jako práce navíc. Už si myslím, že tolik času bych tomu nevěnoval. Ale chtěl bych právě vyzkoušet nějaký ty mody. To, o čem jsi mluvil, třeba to, že si tam někdo postaví Kolumbii, to v této verzi hry prostě bohužel nejde. A bylo by fér, aby když už o tom mluvili jako o takový zásadní feature, že to bude super, že i na konzolích budou mody. Netočí na tebe. Škorpionek. Jestli tě zabije, tak budeš jako znectěn škorpionem. Pavel Armoru. No tak. Jsi spoustu času trávil přebíjením, ale dobře. Ale vaporizoval jsem, takže. Ale tady je ještě Má tady kámoše. No, já jsem teď viděl, že právě na PC, že už tam jsou ty no, je tam toho, období. No, je tam toho dost. Samozřejmě je tam spousta různých jako, těch menších věcí, různý grafické updaty, realistický nebe, větší tma, takový jako hezký grafický věci. To by bylo určitě hezký, kdyby se to nakonec objevilo i tady, jak říkáš, na konzolích. No. A nejdřív to má být opravně, pokud se mýlím, na Xboxu a poté až... Mluvili tak o tom, že já jsem snad ani neregistroval, jestli vůbec ten PlayStation byl oznámený. Jo, byl. Jo? Oni to neoznámili, ale potom oni jako neřekli to v tom prvotním oznámení, ale potom jako o tom mluvili, jako, že to je jasná věc. Tady je Piper, to je moje spolunocležnice. To je nějaká ta... Novinářka. Ne, není to bohužel Piper. Krysařka jako, nějaká. Ne. Že by hrála na nějakou flétnu. Hraje na jinou flétnu, chceš říct. Ty jsi to řekl, já jsem Ale ty jsi ale já jsem nevím. Na to
Tak nějak, co jsem slyšel, tak ve Falloutu jsou všechny postavy polygamní a vůbec jim nevadí, že si jaksi intimní i s jinýma. To je pravda, byť já stejně jako v reálném životě jsem svoje srdce zasvětil pouze jediné. Ne jako Geralt tedy. Ne jako Geralt. Ještě nerozhodný. Přesně tak, ale tak zase ten tam má spoustu svodů a úplně se mu nedivím. Ale ve Falloutu, vzhledem k tomu, že máš na výběr buď tohle, nebo vlčáka, nebo robota. Já nevím, jak to, že si nevybereš. No, jestli ti volba mezi vlčákem, gůlem a robotem přijde jako volba, tak já to tak úplně necítím. Mě vyloženě mrzí, proč většina nebo větší část hry nevypadá takhle, protože to je prostě to, co jsem chtěl. A ne, vypadá to trochu jako trojka teda. No právě, a to jsem chtěl, protože já jsem trojku zbožňoval. Jí nevadí, že kolem všude nějaká... Ne, to je jedna z věcí, která na té hře není úplně domyšlená, protože ty, když máš na sobě power armor, a nebo je tam potom ještě takový ten klasický hazmat suit, který brání sice proti radiaci, ale ne úplně, nemá úplně dobrou obranu proti běžný damage, tak ona nic takového nepotřebuje. Tam si tam běhá v baloňáku a je spokojená. Jí chrání láska k tobě. To je pravda. A tomu se nelze divit. Nelze. Hele, mně se na těch předchozích Falloutech líbily takový ty podivné věci, na které narazíš v pustině náhodou. Prostě spadla velryba. Nebo jestli takovýhle jako úplně ty nonsensový, který a... jako odkazují na něco. Jasně. A jak je na tom Fallout 4? Fallout 4 je v tomhle tom ohledu strašně tristní, protože ta hra není vtipná. Ta hra, mně přijde jako kdyby přechod k Bethesdě úplně zaříznul ten úžasný humor, který měli první dva díly a do jisté míry... Tragic the Garnering. Tragic the Garnering, prostě jako Harold a jeho strom Bob, prostě, který ho následně jako pojmul do sebe, že jo. To prostě tady vůbec není. Mně přijde, že ta hra se bere zbytečně vážně a zrovna tomu Falloutu to prostě jako nesvědčí. Má to za sebou takový odkaz úžasný, na který se dá jenom navazovat. Takže si myslím, že kdyby tady třeba byl zrovna ten most s dědou, který se ptá na tři otázky, stejně jako byl ve dvojice nebo třeba mluvící hlava, tak by to vůbec ničemu nevadilo. Ovšem tady to tak není, no. Je tam takové spoustu... prázdné tady. Myslel jsem, že jak jsi říkal, že se něco děje na každém rohu, tak tady se toho moc neděje, ale tady je jeskyně, tady ti můžu ukázat, to je docela vtipný, tady jsou uctívači atomů, což je církev ve světě Fallout. To je jedna z mála vtipných věcí, kteří jako věří, že se atom ještě jednou vrátí a všechny je pohltí do své zářivé dokonalosti. A je to takový fajn náboženství. Používají zbraně na bázi právě radiace, snad jako jediný v celé hře, který jsou sice jako absolutně neúčinný proti jakýmukoliv ozbrojenému cíli, ale proti takhle lidem jsou úplně hardcore. No a tady se modlí k tomu jezírku. A to je hezký. Je to fajn. Já jsem se bál, jestli to teda nebude nějaký jako agresivní náboženství, ale když si říkal, že používají ty zbraně, ale vidím, že jim ani nevadí, že Piper se tím promáchá a... Tamhle na posvátnou pneumatiku, že skoro jako šlápla. Dávají ti nějaký úkoly? Tyhle ty zrovna myslím, že ne, ty tady jenom tak jako... bych to řekl, mírumilovně umírají na ozáření. I když oni vlastně jsou už nějakým způsobem asi imunní, protože tady žijou nějakou dobu a sice vypadají nemocně a nemají žádný vlasy a jsou takový jako bramborový lidé, ale... No, takže to je jako jedno z míst, u kterých bych si přál, aby tak vypadala celá hra. Chtěl bych se procházet v radioaktivní pustině a ne v nádherách Massachusetts. Hruza. A byl ses podívat někdy pod vodou?
Jak můžeme se tam, někdo tam jako vyrazil a našel tam nějaké podivuhodné věci? Můžeme se tam jít podívat. Ale žádné podivuhodné věci jsem tam teda nenašel. Co odkazují na nějaké možné DLC? No tak DLC určitě bude, protože to by si snad nedovolili, když už prodali několik tisíc season passů. Mohli by tam něco. Mohli by tam asi. A ne, tak já doufám, že ty DLCčka budou kvalitou aspoň se přibližovat těm, co byly u třetího dílu, protože ty se mi líbily snad až na jednu výjimku všechny, takže... Můžeme očekávat teda nějaký nový úkoly, nový mise, možná oblasti? Bych si přál, aby to byly právě nový oblasti, aby jsme se podívali někam zase jinam, stejně jako to bylo zvykem právě v těch DLCčkách k tomu třetímu dílu. A vůbec bych se nezlobil, kdybychom se podívali zase do třeba ještě jiného časového období. Kdyby se povedlo udělat to, co bylo ve trojce, kde si se pomocí nějaký virtuální reality podíval do bitvy o Aljašku, která byla ještě před atomovou válkou a byl tam sníh a ta krajina vypadala úplně nově a jinak. To zní docela lákavě. A vzhledem k tomu, že Fallout 4 začíná před atomovou válkou, tak bych byl vyloženě rád, kdyby se i ty DLCčka jako rozhodly trochu víc prozkoumat tuhletu eventualitu. Tak tady můžeme kdyby něco zaplout. Šlo typ, stylem toho Bioshocku Infinite a těm jako Burialicí, které byly takový jako jo, ale taky byly jako velice jiný. No. To by vůbec nebylo asi špatný podívat se takhle, třeba řešit víc adventurní prvky v nějakým před atomovým věkem. No, vůbec bych se do toho nezlobil a myslím si, že by to byla jedna z možností, jak víc ještě probádat lore, který zase ta hra má, nebo celý ten svět má, že bohatý. Máš baterku, protože já tam vůbec nevidím. Mám ji teď zapnutou a taky tady nic moc nevidím. Já bych si přál, aby tady byl třeba nějaký kraken, nebo něco takového, nějaká zmutovaná velká svině, ale tohle to vypadá jako zmutovaný shooter, takže... Jo, vidím, že pod vodou to není úplně pro všechny lidi. Co tvé trysky? Mé trysky právě vypověděly službu, protože pod vodou to není ani pro ně, takže... Takže děláš Bethesdovej vles na kopec. Ano. Krásně. Tak co dalšího nám ukážeš? Tak a teď bychom se mohli podívat na jedno z mála právě těch popkulturních odkazů, který... už známe z minulých dílů, a to je UFO, který by tady někde v oblasti bývalého Massachusetts v současné době, který se nazývá Commonwealth, mělo být k nalezení. Já jsem se s ním ještě nesetkal, nicméně by se údajně mělo objevovat někde tady v této oblasti. Měl by tady být krásnou jako noční dobu. Mohla by tady jako spadnout přímo z nebe, co? To by bylo fajn. Jak to vypadalo v předchozích? Je to nějaké zahořelé. Jak to vypadalo v předchozích hrách? Také tam bylo jako... No, tak já si pamatuju, že... No, tady já už vidím, už tady nevypadá úplně jako pozemská technologie. No, to asi není. Nádhera. No, a teď by tady někde měla být jeskyně. Já už jsem se ale, že to je mimozemšťaná. Jak si to tak vypadalo? Já si pamatuju, že teď nevím, jestli to byl první nebo druhý díl, ale tam byl ten mimozemšťan, který měl u sebe fotku Elvise. Že... jo, ten dobrý. Je nebezpečný tady. Můžeš prozkoumat ten spadlej talíř, jestli v něm něco není? Můžeme ho zkusit prozkoumat, ale nebyl aktivní jako na použití, takže ten asi sám o sobě nejde. Ale tady někde bude určitě ta jeskyně. Já nic bych za to nedal, že to bude tady zatím, tady takhle někde. Co, myslíš? Hele! Ne. Není to ona? Klidně mohla být. Já mám nějakou zvláštní zbraň, já si asi vezmu něco jiného.
Tady vidím nějaký, nějakou krev. No vydáno, tak to je jasný. To je jasný. Tak, to je jasný. Tak pojď, E.T., zavoláš si domů. Jo, vlastně já jsem zapomněl, že v téhle hře neexistuje plynulej přechod mezi vnitřkem a vnitřkem. Bohužel. A tamhle už mám takový pocit. Ne, to je houba. Svítivá. No. Tamhle je. No věda, a je... A je mrtvý. Ty jsi zabil po odvrzení mimozemského života. Ty jsi ho zabil. A ještě jsem ho spál. No. Proč nemůžeš být s ním kamarád? No ale vidím, že mám u sebe nějakou pistoli. No tak to je boží. Tak to bychom ještě mohli vzít a zkusit nějak customizovat, jestli to půjde. No, dáme z ní rifly třeba, nebo rifle. A je tady lepidlo a štětec, takže můžeme toho... Jo, stojí to za to. A teď ho můžeme takhle uchopit. Tam je nějaká ta, počkej, než ho uchopíš, tak je tam nějaká kostrace. Já už jsem ho uchopil, teď tady s ním dělám různé humory, víš? Chápu, kde se potom těch 100 hodin ve Falloutu 4 najde. Ano, to je člověk, který si tady hrál s rádiem. A bylo to takzvané šunkové rádio. Přišel jsi sem hrát s rádiem? Ano, víš, že to šunkové rádio. Co se v něm ozývá? Šunkový rádio. Co je to šunkový rádio? Je to nějaká věc? Jo, nevím. Já vůbec nevím. Jestli to není něco z té hry, ale okay, budu ti věřit. Ne, podle mě je to nějaký relikt z 50. let. Šunkové rádio, prostě něco jako šunkový salám. Okay. A nyní vezmu mimozemšťana a ponesu ho sebou. Myslíš, že můžeme tady navázat na XCOM a udělat nějakou mimozemskou pitvu? No, můžeme to zkusit. Můžu vyndat Final Judgment a trochu se mu podívat na jatýrka. Všem bohužel, při přechodu mezi lokacema jsme ztratili důkaz o mimozemském životě. Tak pojďme se podívat. To mě fakt zajímá, teda, co s ní jde udělat. Doufám, že půjde aspoň něco, že to jako nezabijou. Vlastně můžeš to se koukat, tak, ale nesmíš se dotýkat. To je tak vzrušující. Teď si budeme hrát s mimozemskou technologií. Vojto, chápeš to? Jsem Where z toho no man zrušený, has come before. Obávám se, že do ní máme jenom necelých 500 nábojů. Že to prostě potom bude... Jako, každej, tak bude jenom na zvláštní příležitosti. Třeba na narození dítěte, svatbu. Ano. Návštěvu tchýně. Ano. Maminko, podívejte, co tady mám. Ano. Nevím, jestli Piper teda má nějakou maminku, nějakou guhlici možná. Neobjevila se tam za celou dobu hry, takže i to z ní dělá optimální partnerku. Její matka je pravděpodobně mrtvá. Tak. Vysvleč se, prosím. Vysvleču se. Ale jenom ve hře. Tak. To bych si nedovolil samozřejmě. Tak. O, no novina, výborně. Novina? Jdeme do toho. No jasně. Jdeme do toho. Yes. Vidím, že to ve mně trochu hliníku. Mm-hmm. A víc to vypadá opět... jako věc? Ano, vypadá to jako věc. Já bych věc nechtěl. Fuzní, počkej, ale to je dobrý, to by si ano, to potom můžu používat na normální střelivo. A potom jenom muška nějaká. No ale taky pěkně jako vetřelčácká. No ale nic moc a chybí nám navíc to lepidlo. Toho lepidla není nikdy dost. Tak... Víš, co to znamená? Musíš vyrazit a lepit. Ještě ti zastřelit něco s touhle novou krásnou. To jsem právě chtěl teď taky navrhnout. Jak bychom to mohli ukončit? Mohli bychom zastřelit třeba celou naší vesnici. A co něco jako humánního? Zastřelit humanoida? Tak jsem to myslel. Dobře. Chudák vesnice. Chudák vesnice? Fallout v tobě vybouzí úplně šílený choutky, teda. Pavle. A nejenom Fallout. No tak, ta je docela dobrá, ale je dobrá a je prostě dobrá. Podle mě dělá piu piu. Oni všichni spí, ale... Výborně, takže je zabijeme v jejich postelích. To jsem vždycky chtěl. No oni fakt spí v postelích. No ty jsem jim tady nainstaloval ven, aby si moc nezvykali na jasně, luxus. Aby se nemohli schovat. Piu piu piu. Chudák Anna.
Anna už je teďka vůči nám hostilní. Tak Piper ani Cotsworthovi se to nelíbilo, takže... Kde je Piper? Aha. A Cotsworth se proti tobě obrátil. Ano, už není můj přítel. A už ani Piper není tvá. Ano, teď už by asi nesouhlasila s tím, s čím většinou souhlasí. Naštěstí se se netrefil, takže Piper jako... Stále má ruku. Ale teď nebude mít hlavu. Ty jsi strašný, proboha, ale přece nemůžeš dělat, teď je to... Mohou, jsou to videohry. Teď je to videohra. To je víc než život. Cotsworthe, zemři, nebo odejdi do křemíkového nebe. Mám takový podezření, že tě a možná ovládla mzimská technologie. Ano, ano, to je přesně ono. Ne, vůbec nemám zodpovědnost za svoje činy. Ovládla mě mzimská technologie. On se bojí, jak říkali v Hvězdní pěchotě. Takže tak, vidíš, strávil si kolik hodin stavbou svého obydlí, aby si Abych ho teď zničil. Co to tady po mně střílí? Nějací nespokojený lidi. Smrt jim. A to máte za všechny, kteří se mnou dneska pojedou v autobuse a budou mě obtěžovat svými zvuky. Takže tak, tohle je asi všechno, co se dá to dělat. Prostě, když vás někdo obtěžuje svými zvuky, nemějte slitování. Upalte všechny. Já se na to nemůžu přestat dívat. Prostě je to skvělé. Hypnotické, ale morálně jako úplně odporné. Já s tím nesouhlasím, jsem proti tomu. Ale nemůžeš se přestat dívat. Nemůžeš se přestat dívat. Je to jako pouračka ve zpomalené rychlosti. Díky, že jste tady s náma byli a příště se podíváme zase na další nějakou Cože, hru. Takže tady, promiň, že tě přerušuju, Vojto, ale některý z nehodných osadníků si dovolil vzít si moji zbroj a pokoušet se mi v ní odporovat. Já se jim ani nedivím. Ano, odporují vesmírnému. Kdybyste Pavlovi chtěli odporovat i vy, tak napište to do komentářů a vyplísněte mu, nebo jestli je to to slovo, který hledám, za to odporné chování vůči nebohým vesničanům, který mu dosud ještě okopávali mrkev a pěstovali radioaktivní rajčata. A samozřejmě tohle není poslední endgame, počkáme na další hru, která nám nabídne spoustu nějakého post-game over obsahu, abych to řekl tak hezky česky. A to je asi tak všechno. Dalšího videa zase někdy na viděnou. Čau. Čau.